Kde jsi? Ne, ne! Nemám vodu! Mám vodu! Já jsem debil! Prosím, tohle už fakt není pravda! To už fakt není pravda! Já jsem si rozbil sluchátka. Takže jmenuji Vita, svítám všude a vítejte u Skywarsu na Gomeha Den! A dneska tady prostě mám strašnou chuť si zahrát. Prostě zase, nevím, já mám období, že mám strašnou chuť na Minecraft. Vlastně dá se říct, že ho hraju pořád. Musím si stlumit zvuky. Mám strašnou chuť prostě hrát Minecraft pořád a jakože mám prostě do toho i chuť a vlastně natáčí se mi líp a tak. A pak jsou tam prostě takový období, kdy vlastně mám chuť vůbec na nic, nemám chuť vůbec nic hrát a už vůbec bych nezapl normálně Minecraft, jo, protože tu hru už hraju nějakou dobu a jakože úplně už to není jako dřív, že jsem Minecraft tryhardil každý den, ale chápete, ne, jako prostě furt tady je ta chuť k tomu Minecraftu. A bože. Ach jo. Moje myš poslední dobou strašně začala blbrout. Neskutečně moc. Každopádně, OK, už se někdo k nám klepe a už se tam, fajtěj. Takže my uděláme nějakou jednoduchou věc, takhle to. Hej, my jsme měli jít na prostředek. A už nevadí. Čus! Easy. Nebyl tam ještě jeden? Náhodou? Oh, tady! Boom, mě strašně vrže židla. Tak, OK. Ty kokos! Bum! Bum! Tak teď jsem se fakt lekl. Počkej! Aha, tak jsem ho nezabil, škoda. Dobře, tohle bude nějaká team mapa. Jako vypadá to, jako že to bude docela zajímavý a... Co to bylo za kouzlo? OK, tohle vypadá jako nějaký policejní auto a okay, dobře, já si tady vezmu nějaký ty věci. Doufám, že mi to ten druhý nečorne, jo? To by bylo docela špatný, kdyby mi to všechno čorno. Kde jsi? Nech mi nějakou krabičku ještě, prosím. Já si tady nevyskočím, protože na to nemám skill. Pšš. Tak. Vždycky se připravujte, když chcete natáčet, nevím co takovýho, jo, pokud natáčíte na YouTube, tak prostě zamkněte se v pokoji, vypněte si všechny zvuky, mobil dejte co nejvíc stranou a oh my god, tady je bedna. Hop. Hej, to dáme, jestli tu truhlu získáme, jak jsme největší páň. Oh damn, skrytá truhla je moje, jenom moje zkušenýho Minecraftiáka. Co je lepší helma? To je prakticky úplně dobře, to úplně to samý. Je skvělý mít enderperly, to je prostě nejlepší kit. Sice ta enderperla není na to, aby jsme ji házeli, ale vždycky prostě, když nemáte dobrý věci, tak se vám to přihodí. Jo, jako je to nejlepší kit, prostě je to myslím, že kit Enderman nebo nějak tak se to jmenuje. A je to nejlepší kit vůbec tady. Aspoň já ho teda nejvíc využívám, no, protože prostě mi nejvíc vyhovuje. A tohle jsou stejný kalhoty, dobře. Jako, já bych si mohl udělat bodky, já si udělám bodky, protože vás chci prostě si udělat bodky. Tak, nice. Dobře, kam by jsme šli, kam by jsme šli? Vůbec nevím, kam mám jít, protože tuhle tu mapu vůbec nehraju, prostě. Já Minecraft celkově jako moc nehraju. Diamanty a boty. Tady. Zase nějaký, co to je? Kámo, já jsem mu neubral jedno srdíčko. OK, další nějaká týmová mapa, hlavně se nějakou slepicí. A vezmu si tady ty naše věci. Oh my god, máme skvělé věcičky. Jdu tady ještě najít nějakou bedničku a skvělý. Skvělý achievement. Tady ti vezmu boty. Ha, začuduju, že jsem tě ukradl. Tak, tady si vezmu. Oh, god damn it. To je prostředek, nebo co to je, sakra? Kde to jsme, bambus? Kde to jsme? Ha, skvělý. Oh, damn. Oh damn, to se mi líbí, to se mi hodně líbí. Tak, tady si udělám toto, toto a nikdo se nejde, tak jsem si dal takový krafťák, udělám si meč. Skvělý, OK. Dobře. Mluví si to od enchant, nemohu, protože nemám lehve, mám lehve, wow, takže tohle musíme vyhrát, protože zatím se nám podařilo všechno, na co jsme sáhli. Sharpness 1. A máme sharpness 1, nic dalšího nám to nedalo. Máme ještě jednu enderperlu, skvělý. A já vyhodím boty, jestli ještě mám. Já ti pomůžu. Kapo, pomůžu ti. Ne, ne, co to je? Co? Ne! Ne, ty to! Zaštěpil! Uh.
sednu si pro kafolu. Dobře, chtěl bych vám všem strašně moc poděkovat za minulý Skywarsy, jelikož ty Skywarsy nebyly moc povedený, upřímně tam ten zvuk nebyl dvakrát nejlepší, prostě překonali jsme tam 370 lajků asi a jako děkuju vám za to, protože i tak, že to video nebylo povedený, tak těch lajků tam bylo víc než dost a pak se vám za to omlouvám, že to video nebylo tolik povedený, ale ten zvuk tam prostě byl nějaký až moc pokažený. Já jsem si toho při stříhání nějak nevšímal, nebo nepřišlo mi to tak moc vážně. Bože můj. Nepřišlo mi to tak jakože, že by to bylo strašný, že by to jakože fakt nebylo tak moc poslouchatelný, ale ono mi to ani v tom videu nepřišlo, že by to nebylo tak úplně příšerný, ale jako jo, chápu, když někdo je zvyklý prostě na to, že má prostě kvalitní zvuk a najednou si pustí moje video a ten zvuk prostě je úplně na banán. Tak jako věřím, že to asi nebylo moc jako extra nejlepší pro vaše ouška. Ano, skvělý, dobrý, no, tak... Ahoj. To je Groot, jako podívejte se, stromovej Groot. O, oh, okej, okay, já nemám věci. Já nemám nic, zap toho stroma. Oudem. Nech mě! Proč já? Okej, okay, dneska mi to asi moc nejde. Chtěl bych vás ještě informovat o jedné takové věci, kterou jsem říkal i v minulém videu s Bedwarsu s Mackem, a to, že budeme na Ostravském. A to, že budeme na ostravském Craftconu, který bude 29.10.2016. Budu tam společně s Mackem, Prdym, já vlastně ani nevím, kdo tam všechno vlastně bude. Každopádně podstatná věc, budu tam já, takže jakože... Takže kdo by jakože ještě by byl tady nějaký člověk, co by mě chtěl vidět nebo tak, tak máte link na lístky v popisu videa a můžete se tam koupit lístky a všichni budou spokojení, ok? Každopádně ok, sejdeme se na Craftconu v Ostravě 2016 a jo, a já si tady počkám na ty fighty, až to tady proběhne. Pum, já jsem ho zabil a ty jsi taky marný! Já jsem taky marný! Wow! Pojď! Veto! Prosím! Ne! To jsi srandu, kámo! Hej, normálně bych to už měl vypnout, protože já jsem všech furt chcípal, já jsem úplně špatnej dneska. O kurva! Dobře, jdu se plně soustředit na tu hru a snad už to můj... Musí to prostě vyjít, protože jako jsem fakt špatnej poslední dobou, fakt brutálně špatnej jsem a už nevím, co mám dělat, už jsem na to fakt psychicky špatně. Tak, tady si nakradu nějaký věci, dokonce si vezmu i diamanty, protože ty se nám budou hodit, tak tady si vezmu diamanty, další diamanty, a další diamanty už tady nejsou, takže dobře, děláme si krafták. A chtěl by to nějaký meč, protože jsme úplně chudí a vlastně bez meče bychom nic nedali. Takže meč, zapalovač a jsme spokojení. To je všechno, co zatím potřebuju. Ještě by to chtělo nějaký ty hlavičky. Dobré, skvěle. A už se k nám někdo dobí? Nikdo. Jo, to čau. Ahoj. Jak se vede? Já jsem Janko. No, ty jsi právě spadl. Tak jo, jdeme na Jankův ostrov. A... Oh shit, tam se válčí a tak, hlavně, oh damn. Oh! Tak teď se mi to trošku doublově nepovedlo. Čau. Čau. Oh, what? Hej, co ty tam děláš? Kde jsi? Ne, ne! Nemám vodu! Mám vodu! Já jsem debil! Prosím, tohle už fakt není pravda! To už fakt není pravda! Já jsem si rozbil sluchátka. Ne. Do prdele. Do prdele, ne, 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 prosím, fungujte. Počkat, Ty vole. Kurva ne! Ty vole, hej, jestli nepůjdou. OK. Tak právě jsem si rozbil sluchátka.
Rip. OK, asi je na čase tohleto video ukončit, protože právě jsem si podělal sluchátka a... asi to jen tak neopravím. No jo, rip. Prostě riziko povolání. YouTubeři jsou prostě socky, co si rozbijí normálně sluchátka. Link na donate v popisu videa. Nový sluchátka. OK, takže to znamená, pokud se vám video líbilo, nechcete dát palec nahoru, koment, video, subscribe na kanál, můžete se podívat na všechny sociální sítě, které jsou v popisu, na Facebook, Instagram, Snapchat. A OK, to je všechno. Doufám, že se s váma sejdu na Craftconu. Děkuji vám za shlédnutí. Mějte se a ahoj.